Ty krávo, vole, kde to je? Já to chci, já to chci, já to chci. Prosím, ale všichni uhnout to. Ty máš se mi do lidí do píne, já nemám žitek ani, ne. Tak to jsem dělal, já nemám ani žitek. Ty máte i další, jo? Nice, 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 přítelíčku. Ale musím jít do prdele. Co ti jebe? Co ti jebe, bráško? Nesmíš. Jo, to je moc dobrý. Už do více. Musím jít na ostrov, já tam mám práci ještě, kámo. Kámo, brácho! To jak jsem ho zabil? To jak jsem ho zabil? Kámo, nazdar, poprvé v životě dům. Tak to jak jsem zandal tohle? Nazdar. Tak to jo. Jak jsem mu tam přistál do prdele hnedka za něj. 500 HP a 500 shieldů, tak to ti jebe, bráško. Nice, vole, nice do prdele. Yes. Kámo. Já už myslel, že ho nedám.